Vážení spoluobčané, milí roudničané, drazí sousedé, stalo se již tradicí, že se první den v roce scházíme zde, na Karlově náměstí, abychom společně vzpomenuli na to, co nám přinesl ten rok minulý a s nadějí a očekáváním věcí příštích jsme vykročili do roku nového. Prožili jsme rok, který nebyl jednoduchý. Z počátku roku jsme zdolávali poslední důsledky pandemie koronaviru, jsme svědky vojenské agrese jenom několik stovek kilometrů od našich hranic a neustále jsme konfrontováni nastupující energetickou krizí a historicky nejvyšším nárůstem inflace za posledních několik desítek let. Jsou za námi vánoční svátky, je za námi Štědrý den, je za námi Hod Boží. Většina z nás je vnímá jako nejkrásnější svátky roku, kdy se rodiny a přátelé spolu scházejí, projevují si vzájemnou lásku a náklonost a jsou připraveni otevřít průchod svým citům daleko intenzivněji, jako kdykoliv jindy. Naopak nejsmutnější byli pro ty, kteří někoho ztratili nebo se neměli s kým sejít. A proto bych vám jménem svým a jménem všech zastupitelů našeho města do nového roku přál především to, abyste ty příští Vánoce a celý nastávající rok prožili obklopeni svými nejbližšími, svými přáteli a kamarády, kteří pro vás budou inspirací k realizaci vašich plánů a cílů, které jste si předsevzali a byli nevyčerpatelným zdrojem energie a elánu k překonávání všech problémů, které bude život přinášet. K tomu všemu vám přeji pevné zdraví, hodně štěstí a vzájemného porozumění tak, aby rok 2023 byl pro nás pro všechny rokem splněných přání a radosti ze života, naplněný láskou a osobním štěstím. A nyní se ponosme do tónu hudby a užívejme si krásný zážitek těchto okamžiků, doprovázený obrazci ohňostroje na obloze.